Myslíte si, že jsem na vás zapomněla? Že to opravdu skončilo prvním videem a jedním nuceným apelem jako vždycky? Ani za nic. Tentokrát jsem odhodlaná strhat všechny ty pařáty plný drápů, co se mě zuby nechty držejí za kotníky a chtějí mě zastavit. A chtějí mě přesvědčit, že to nevydržím a že to musím už zdát předem. Ani za nic. Protože nikdo z nich netuší, kolik síly jsem si tajně po celou tu dobu nastřádala. Kolik vnitřního odporu jsem nahromadila, abych dokázala přemoct všechny ty hlasy, vtíravý stíny a přesvědčit samu sebe, že v temnotě odpověď nenajdu. Ani vy ji tam nenajdete. V temnotě není jediná kladná odpověď a zdravý rozluštění vašich problémů. Věřte mi. V té černé díře najdete jenom manipulativní keci sebeznehodnocování a to vás nikdy nedostane na světlo. Z toho nikdy neprozřete. Stejně jako, že odpověď nenajdete na dně vypitý láhve chlastu nebo v nějakých pochybných pilulkách nebo vykouřeným jointu. Stejně jako, že to nenajdete v řezných ranách nebo spáleninách, kterýma se trestáte. To není odpověď. To je chvilkový dohnání naivní sebejistoty, ale tu tmu to akorát tak prohlubuje. A vy si to nezasloužíte. Jen nad vámi na nějaký moment zvítězila nedůvěra v sami sebe. A drží vypínač tak silně, že se kolem vás rozprostírá nechutnej uhelnej dehet a vy nemůžete ven. Řekla jsem, že jsem tu pro vás. A nikdy jsem si ničím nebyla jistější, protože s válkou, s tím dechtem vám nikdo líp nemůže pomoct vyhrát. A tak by to mělo být. Terapeuti a specialisté melou naučený keci, ale jen procento z nich si to zažilo na vlastní kůži. Proto se těm akademikům těžko věří. Věřit se dá jen těm, kteří měli tu mizernost zarytou i hluboko uvnitř. Víte, člověk většinu svého života stráví přemýšlením nad tím, proč tu zatraceně vůbec je. Proč se narodil? Proč se třeba necítí šťastně? A může strávit měsíce a roky naplněním sebe samotného skrz to, že bude dělat všechno za vyhlídkou vlastního uspokojení, za vyhlídkou vlastního štěstí a vlastní šťastnosti. Ale nikdy se v podstatě nedočká toho, co vždycky chtěl. Aspoň já to tak mám. Ten boj o něco, co je jen směřovaný na něho samotného, brzy poleví. Nebude síla, protože není z čeho čerpat. Za vyhlídkou vlastního štěstí je prostě blbost. Aspoň podle mě. Už víte, že já mám za to, že štěstí je pomíjivý. A pomíjivý je i dělání všeho jenom pro sebe. K tomu jsem dospěla už hrozně dávno, ale nikdy to pořádně nechytla za ten zárodek. Došlo mi, že moje poslání, že moje naplnění je v tom pomáhat. Pomáhat a nečekat nějaký vrácený vděk. Jediný vděk, který chci vidět, je pak konání na základě mojí podpory a vidět lidi spokojený. Nic mi nedělá větší radost, než vidět tu holku, co nechtěla jíst, co se nenáviděla za svoje tělo, žvíkat její oblíbené jídlo a necítit se za to nechutně a provinile. Nebo toho kluka, co se choval jako výstavní kretén, protože se nedokázal nikomu otevřít a protože měl pocit, že ho nikdo neposlouchá. Jak dosahuje všeho, čeho chtěl. Jak nachází pokoru a umí přijmout lidi do svého života. A nebo tu laskavou duši, která se potřebovala jenom vyznat sama v sobě a uvědomit si, že není blázen, že jen potřebovala přesný termín pro určitý věci. Pochopení a ujištění, že ne všechno, co dělá, dělá špatně. Že to dělá vlastně docela dost dobře. A taky toho klučinu, co si uvědomil, že nemusí za jeden den postavit celý Řím. A může si taky chvíli odpočinout a udělat si čas sám na sebe. A občas mi k tomu stačí jenom chvíle. A mám pocit, že mám ten dar, že lidi mi naslouchají. Že chtějí slyšet můj pohled na věc. A to je to, co mě nabíjí a to je to, co mi dává sílu pokračovat. Celou dobu hledám odpovědi na to, jak je možný, že dokážu pomoct všem, ale jenom ne sobě.
proč je to tak zatraceně těžký. A pak mi dochází, že tím, že pomáhám právě lidem okolo, tím se sama hojím. To je můj lék a to je moje odpověď. A věřte mi, v té temnotě jsem ji nenašla. Takže ne, já nekončím. Jsem tu pro vás a vždycky budu, a až nebudu, až třeba YouTube bude zapadlej stejným způsobem jako Facebook, tak bude pořád možnost, že si mě pustí jeden člověk a tomu jednomu člověku otevřu oči a ujistím ho, že má svoji cenu, že má dostatek síly a že se nemusí vinit za každou katastrofu, co nastane. No fakt. Upřímně jsem neočekávala tak dlouhý úvod, ale co už. Nějak mi to jde samo. Mám pocit, že mi to po strašně dlouhý době jde samo. A je to úlevný. Ani nevíte jak. Ze začátku jsem byla dost nervózní z toho, jak vlastně začít. Co jsem si to zase naložila. Musím se držet nějaký struktury. Musí každý díl mít jiný poslání, když v podstatě je to furt o tom samém. A to o tom, abych napomohla k vašemu zahojení. O čem mám mluvit? Mám začít traumatama? Nebo nočníma můrama? Ale dochází mi, že na tom nezáleží. Proč se držet stupidního rozpisu, když pusa i ruka mi jede sama? A stejně jako ten klučina, o kterém jsem mluvila předtím, nemusím postavit Řím za jeden den. Jo, v seriálech to všechno vypadá dost jednodušejc. Nejsou tam viditelný ty omáčky kolem, co stojí za tím, že třeba hlavní postava dostane pozici ve svojí vysněné práci. A to mě na filmech a seriálech dost sere. Proto mám radši knížky. Je tam toho víc, jsou tam vidět vnitřní rozpravy postav a člověk tak nějak víc cítí. Pokud to teda není nějaká brakovka. Ale taky to umím pochopit. I já dost zjednodušuju postavám v knížkách tu omáčku kolem, protože je hrozně úlevný být v jiném světě, kde to chodí prostě jinak a plyne lehčejc. Chápete? Jenomže ta omáčka, o který mluvím, říkejme jí třeba Uho, protože kdo má rád Uho? Ta Uho nás všichni dost ubíjí. Je to ta část v knížce, kdy spisovatel sedí za počítačem a chce se dostat k té dobré části, k té akci, k tomu zatraceně skvělému dialogu. Ale musí to propojit s nudnou Uho, aby celek dával smysl. A právě proto se to vždycky v seriálech a filmech a knížkách zdá tak snadný. Protože je to urychlenější než v běžném životě. A protože autor neměl nervy a chtěl se přesunout k tomu jádru věci, co nejsvěžnějším tempem. A protože nechtěl přenášet na papír přesně tu debilní konvenci, která ho unavuje. Dává vám to smysl. Řekla jsem dost chaos, ale přijde mi, že to hlavu a patu má. Hvězdy mi říkají, že jsem v období nejlepšího vyjadřování, tak doufám, že to je znatelný. To je jedno. Takže vraťme se k té mojí Uho. Upřímně, už teď mi není nejlíp při pomyšlení na tenhle device, co se denně podává ve školní jídelně. Protože ty si to tam vystojíš, tu nekonečnou frontu, a doufáš, že bude třeba řízek, protože ses nestihl podívat na jídelníček, a pak nadejde to zklamání, že ani oběd ti dneska nezvedne náladu po tom úmorným dni. Jo. Chci tím říct, že tu omáčku, v který se babráte stejným způsobem jako ve školní jídelně, nebo třeba jste se babrali, protože už jste vyrostli a jako já jste už třeba na vejšce nebo třeba v práci, kde luxus denních blafů nemáte, můžete jí sem tam odstrčit. Nemusíte jí dojíst hned. A nebo si můžete počkat na další den, kdy bude váš žaludek odhodlaný to zpracovat. A ta omáčka teď nepředstavuje hnědou louži, to je jenom metafora. Ta teď představuje vaše povinnosti, vaše stresy, nějaký věci, kterými si procházíte, ty praktické věci třeba, které byste nejradši z reálného života vytlačili. Ale můžete mi věřit, že Uho nebudete žrát do konce života. On vám ten řízek přistane, nebo vaše oblíbené jídlo.
a jednou si budete diktovat sami, co si chcete dát v jídelně zvaný život. Holce člověk občas musí kopnout do zadku a odbít si to, protože přesně na těchhlech omáčkách se zkouší naše trpělivost a schopnost vytrvat, aby to pak mohlo být konečně podle našich představ. Kolikrát jsem nadávala na to debilní zavolání k doktorovi, na ty testy z předmětů, co mě nebavěj, na ty smlouvy, vyřizování a všechno, co mě jako uměleckou duši prostě a jednoduše sere. Ale nakopala jsem se. I když se fackuju před zrcadlem hodinu, abych byla schopná něco z toho udělat, tak to pak udělám. A víte co? Ono to není zas tak hrozný. Jo, je to nudný, je to voser, ale buňky na to mám a má na to buňky každý, jen si nesmí opakovat, že ne. Protože pokud třeba tý doktorce zavoláš a ona se bude chovat neprofesionálně jako výstavní kráva, tak to neznamená, že si zavolal blbě, že si udělal něco blbě, ale že ona je prostě neurotická a neumí se chovat slušně. A pokud se zeptáš toho cizího člověka na cestu a on se bude chovat jako idiot a bude nechutnej a zlej a protivnej, tak to není tvoje chyba. Ne všechno je tvoje chyba. Zeptat se, ozvat se, stát si za svým, to je dobrý krok. Samozřejmě žádný vyvolávání sporů na schvál a žádný jatka, ale víte, co myslím. Chci vás ujistit, že pokud jste plný úzkostí z toho mluvit s tou ženskou za přepážkou na poště anebo s tím random člověkem, co vás oslovil, tak vás prostě chápu. A rozumím vám. A vím, že to pálí a vím, že je to nepříjemný, ale chci, abyste se uklidnili. Chci, abyste se na tu úho podívali a řekli si, vždyť je to jenom blbá omáčka. Nemá nade mnou moc a můžu ji kdykoliv vyhodit, můžu ji kdykoliv sníst, odstrčit, anebo cokoliv jinýho. Je to prostě součástí života. Možná se mi třese hlas, když mluvím, možná vypadám nejistě, možná se za chvíli pobleju vlivem stresu, ale nasrat. Jen si to řekněte, už jen to, že se pokoušíte, už jen to, že překonáváte svoje hranice, to je ohromný úspěch. A to je ohromná síla a já jsem zase a jenom pyšná. Chrlím to na vás bez hlavy a paty a doufám, že chápete, co tím básník chtěl říci. Jsem v tom s váma, OK. Až budete mít stres, až budete muset čelit další hovadině jménem mluvení před celou třídou, seznamování se, představování, projevení názorů a tak dále a budete přesvědčeni, že nemáte dostatek odvahy, vzpomeňte si na mě. Vzpomeňte si na mě, až si budete myslet, že nevypadáte dobře a nemůžete jít s touhle pletí, s těmahle vlasama, s touhle postavou ven. Vzpomeňte si na mě a buďte si jistí, že můžete. Můžete všechny tyhle věci. Jste odvážný. Jen vás temnota za dlouhou dobu vnitřně ujistila, že ne. Ale já mám nad temnotou zatracenou páku a říkám vám, že mele sračky. Protože vy jste dost silný. Vy jste dostateční ve všech směrech. A já vím, že je to těžký. Že odvaha padá každým zvýšeným hlasem, že odvaha padá debilníma lidma kolem nás. Ale sakra, jste o tolik lepší, než co vám temnota tvrdí. Jste silný, jste skvělý a jste dost. A věřím, že to dokážete. A mám pochopení pro všechny tyhle trable. Bože, já mám pochopení pro to, že to nejde ze dne na den a že to chce dlouhý trénink a hodně úsilí a přemáhání. Ale důležitý je, že jste chápáni. Mnou určitě. Vzpomeňte si na mě v tísnivých chvílích. Třikrát se dlouze nadechněte a dlouze vydechněte a zopakujte si třikrát v hlavě. Zvládnu to všechno. Zvládnu to všechno. Zvládnu to všechno. Jasný? Žádná úho, žádná temnota. Žádný tyhle věci kolem nezabrání v tom, abyste prohráli. Tyhle věci jenom znesnadňují váš boj, ale vyhrát nemůžou. Nemají takovou váhu ve světě, jakou máte vy. A Darkary,
tu bude prostě vždycky pro vás.